Je tu nová série věnovaná pardubickému hokeji s názvem Dynamo 100 ke stoletům výročí tohoto hokejového klubu. A my jsme přímo od Pardubic získali dva tyto exkluzivní boxy, na které se dnes podíváme. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolutka Collector a vítejte u představení nové série Dynamo 100, na kterou jsem docela zvědavý, díval jsem se na checklist. Máme tu dva exkluziv boxy, za které Pardubicím moc děkujeme, a potom čtyři tyhle blaster balíčky. Takže si to dneska postupně otevřeme. Na obalu je vlastně Martinec, Plekanec a Šejba. Taková otázka do mě, jestli byste tam dali někoho jiného z pardubického hokeje, do vás napadá. Na balíčku jsou pak Hemský, Sikora a Hašek. Checklist je docela nabitý, je tam 100 různých karet, ať už jsou to loga, konkrétní hráči, nebo momentky a podobně. V těch exkluziv boxech bychom měli mít pouze limitované karty, jeden podpis, jednu memorabilii, na který jsem strašně zvědavý, a v blaster balíčcích nebo blaster boxech bychom měli objevit i ty základní karty, na které se teďka podíváme, takže dneska rozbalím první balíček. Na jubilní sezóny a podíváme se, jak karty vypadají. Tady Tomáš Zohorna, souboj legend, Jiří Malinský. A tady máme limitovanou kartu do stovky, myslím, že je to 139, 13 a pak jsou jedničkové. Je tady Petr Sýkora, Petr Čerešňák, logo Dynamo Pardubice 53-60, je zajímavé, a Matěj Paulovič. Karty jsou docela pěkné, jsou takové víc papírové, ne úplně upíčí, ale jsou takové víc papírové a určitě to jako není na škodu. To je zajímavé. Ty logo si myslím, že dohromady to je spíš takový průřez historii, že mě, když si žiju grafikou, mě to zajímá. Tady souboj legend, Richard Král, samozřejmě jsou tam vlastně i další hráči, Daniel Rákos taky, jedna ze sta, je to Rainbow. Tady máme Dynastie Dynamo, Danda Mach Rališ. Máte vždycky pár slov, to je fajn, že to tam je. Může člověk studovat historii tohoto klubu, jen Košťálek. Dušan Salfický, souboj legend, z toho vlastně utkání výročního, tam je dosti, závěr dosti karet, a Daniel Rákos. Takže karty vypadají fajn, a jsem zvědavý na podpisy a na memorabily, jsou tam kusky hokejek. Lákadlem samozřejmě Hašek a podobně, tam a Hemský tam má tuším jenom hokejku. Nevím, že to dělali moje kartičky, tak už myslím, že hokejek měl. Hodně tak si stáváme nějaké jeho hokejky, ale není vlastně v tom základním setu. Trochu mrzí tady Martinec, právě ten druhý limit číslo 13. Další Rainbow, jen Košťálek, Černický, Isadle, Petrán, Dynamo, Dynastie Dynamo, je další Weiss, Komeš, Štík, Novák. A souborem Tomáš Divíšek. Právě docela dost zdrobí teda karty, takový opinovatý balíčky, ale asi to bude zpět karet základních. Tak, hokejista století Vladimír Martinec, Dvoráček, to jsou taky zajímavé karty. Dynastie Dynamo Rejda, Sekera starší střída. Tady máme limitovanou do 39. Dajka paralel. A to je Kratochvíl, Kobranov a Jiroutek. Dajka jsou vlastně ty rohy řízlé. Paulovič a moment z první domácí titul 82-73. To je vypsaný. Jsou tam všichni hráči. Málo koho bych poznal asi. Tak, to byla rychlá ukázka těch základních karet. Myslím, že je to jako na ten, na to, že to vlastně
jste věnovaný jednomu klubu, je to docela příjemné. A teď se teda jdeme podívat na tenhle exkluziv box, který byl velký zájem. Jsou tam Legend autograf Red do 15, nebo jedničkový a memorabilní materiál Red 35-kový, 5-kový byl a tak jedničkový. Tak jsem zvědav, co se nám podaří. Že to doporučená prodejní cena byla nějaký 990, tak to tady máme tenhle. Máme logo, to je hezké. Jenom 100. Tady máme vnitř. To by asi být vystužené. Nebo teď to tak propadlo, jinak je to pěkné. A tak stříbrný balíček, který ukrývá. Už ten je pevný dosti. To musí podařit nějak šikovně rozdělat. Řínku, já to radši vezmu nůžkama. Protože strašně nerad bych nějak víc tlačil na ty karty tím otvíráním toho balíčku, je opravdu pevný. Tak, uvidíme smětí. Asi to nejlepší na konci, já jsem teda neviděl. A podíváme se teda. Na to nejlepší. Lukáš Sedlák, Rainbow Nezostan, Dynastie. A Martinec Novák, Šťastný, super. Identity, zase 53. 63, jsem se podíval na další logo, nevadí. Gimdy, Moments. Vidíte, to je trošku ten bílý papír. To je trošku pokaždé škoda. A první reprezentační prankář 57-58, přiznám si, že nebudu vědět. Nadrchal. To znám to jméno. Jan Kolář. Nadský. Pan Chartek starší, Dvořáček. A tady máme 13-kovou paralelku Red. Vypadá hezky. A je to Lukáš Radil. Tomáš Rolinek v bránce na zápasu Legend. Je unikátní záběr. Prozradil teda kartu zatím. Je to Libor Hovorka 6-15. Tady takovýhle, co mu říká paper cut, ale vypadá to, je to dost lesklý, nějaká rainbow folie. Aspoň tak. A zatím máme teda memorabilní a je to Robert Kousal. A bude to asi kousek hokejky. To je první karta. Memorabilii do 35. Je teda škoda, že není využitej ten prostor celý, ale aspoň zatím je nějaký pozadí, není tam jenom vlastně bílej papír, co se dá. Je tady kus hokejky Roberta Kousala. A tady podpis Libora Hovorky. Tkání legend. Takže to byl první box. A teď si dáme teda druhý, tam doufujeme, že se nám série představí. Třeba své krásy, když mi se líbí teda ty červené paralelky, se mi líbí. Ten die cut efekt do 39 je takový, myslím, že to dělali OFS dřív, jenom že se vlastně zaoblili rohy. Myslím, že nějaká barva stříbrná nebo jak to by tomu slušela. Slušela asi víc, ale jako proč ne? Není to nic hrozného. Memo vypadá fajn. Tak. Druhý balíček. Pokusím vysunout tak, aby nebylo vidět ta memo vzadu. A jdeme na to. Trošky pryč ze záběru. Takže Martinec Novák Šťastný, Rainbow, Andrej Novotný, Souboj legend, Rainbow, Tomáš Zeman, Rainbow, vybělení sezóna, Identity logo z roku 49 až 50, Dajka variantě, Dynastie Dynamo, Dajka do 39, Blažek Sýkora Lubina, Petr Jančařík, Souboj legend, Dajka, to stejné logo, Identity, v red variantě, 1 z 13, a Jan Kolář,
jedna ze 13, tady ty paralelky se mi líbí. A podpis máme Andrej Novotný, 7 z 15, ze souboje legend. A memorabilia. Je Jan Mandát, dres 17.35. Je Honza Mandát a Robert Kousa na Momo. A podpisy Andrej Novotný a Libor Hovorka ze souboje legend. Tak mi napište, co na tu sérii říkáte, myslím si, že takové zpestření to není špatný. No, karty vypadají celkem fajn. Líbí se mi ty červené paralelky Rainbow, taká klasika. Ty dálka jsou malinko slabší, ale nic hrozného. Určitě zajímavý je tady ten Tomáš Rolinek. Ten dvořec trošku se to drolí. Takže budeme jak se bílé hrany. No, vypadají fajn. Tento mandát, myslím, že je to už vyplněný, že to vypadá hezky. Takže za mě příjemný produkt, určitě povinnost pro fanoušky Pardubic a pro sběratele. Neuvidím, jestli třeba jsem přežinu někde nějakého hemského do sbírky, což byla vlastně moje první sbírka, když jsem ho viděl hrát právě v Pardubicích na juniorském šampionátu. To bylo 2001, myslím, že už je to nějaký pátek. Pak vlastně hrál v Pardubicích při Vyluce, kdy vyhráli titul. Mě jsem tou dobou Pardubicím fandil a sledoval je, takže pro mě taky fajn. Škoda, že se nic z toho nepovedlo, nebo škoda, že se vlastně nedostal alež do toho setu těch 100 karet. Myslím si, že tam to bylo omezené iFotkama a podobně. Každopádně je to fajn a moc děkuji Pardubicím, že za tyhle na dva boxy. A pokud vás karty zajímají, tak se samozřejmě objeví v nabídce u nás na webu absurdcardcollector.cz. No, všechny lepší karty dáme do aukce od pár korun. Nevím, jestli to přidáme zároveň s tímto videem, protože se stihujeme a tohle by mělo být vlastně jedno z posledních videí z naší kanceláře tady. Samozřejmě i toto video je součástí soutěže, kdy soutěžíme o box Black Diamond 23-24 v hodnotě 8 500 korun a stačí být odběratelem našeho kanálu a napsat jednoduchý komentář pod toto video. Nicméně na podmínky soutěže se můžete podívat na konci videa. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalšího videa, nevím, jestli stihnu ještě jedno, které nemám sestříhané, a pak už si dáme video z nové kanceláře. Mějte se krásně, ahoj.